Julie Chytilová, Národohospodářský ústav Akademie věd České republiky. Vědecký průzkum, založený na metodách experimentální ekonomie, zkoumal vztah mezi chudobou a kvalitou rozhodování. Zjišťoval, zda i krátkodobá hmotná pomoc může mít dlouhodobé pozitivní dopady na rozhodování a pomůže zlepšit ekonomickou situaci chudých. Náš výzkum se zabývá především otázkou, jaké jsou dopady života v chudobě na to, jak se lidé chovají a rozhodují. Konkrétně jsme se zaměřovali na dopady chudoby na sociální a antisociální chování a trpělivost. Výzkum částečně reflektoval i v té době aktuální situaci pandemie COVID-19. Studovali jsme ochotu nebo neochotu lidí nechat se naočkovat v té době nově vyvinutou vakcínou proti COVID-19 a zajímalo nás, jakou roli hrají možná mylné představy veřejnosti o tom, že odborná lékařská komunita byla názorově rozpolcená. Hodně často se pozoruje, že chudí lidé se chovají méně trpělivě. To znamená, že jsou méně ochotni například investovat a čekat nějakou delší dobu na nějaké výhody nebo výnosy v budoucnosti. Ale takovou výzvou pro nás, pro ekonomy, je identifikovat, jakým směrem ten vztah jde. Jestli je to tak, že trpělivost ovlivňuje nebo způsobuje chudobu, nebo naopak, zda život v chudobě ovlivňuje trpělivost. Projekt zkoumal lidský kapitál prostřednictvím dlouhodobých terénních experimentů v rozvojových zemích. Výzkumný tým zjistil, že lidé žijící v chudobě jsou více orientováni na současnou spotřebu, což může snižovat ochotu investovat do vlastního vzdělání nebo zdraví a tedy přispívat k jejich setrvání v chudobě. Tuto otázku jsme studovali na vzorku farmářů v Ugandě. A jejich vztah k času nebo trpělivost jsme měřili pomocí metod experimentální ekonomie. Nechali jsme je pracovat po nějakou dobu na nějakém úkolu a oni se mohli rozhodnout, jak si chtějí rozdělit čas mezi prací a nějakou zábavnou aktivitou. A vlastně z těch jejich rozhodnutí my jsme schopni kvantifikovat, do jaké míry jsou trpěliví nebo netrpěliví. Lidé vystavení tlaku a stresu z finanční tísně pak prokazatelně dělají impulzivnější a krátkodoběji zaměřená rozhodnutí. Ta je ve výsledku jen dále udržují v bludném kruhu chudoby. Jednou z věcí, která z výsledku vyplývá, je, že i krátkodobá pomoc lidem žijícím v chudobě, která může mít například podobu poskytnutí jednorázového finančního příspěvku, může mít dlouhodobé dopady, protože jim může pomoci dělat lepší dlouhodobá rozhodnutí. Získané vědecké poznatky posouvají naše znalosti nejen v oblasti ekonomie, ale i v oblasti společenských věd obecně. Výsledná data mohou být využita při vytváření rozvojových politik zaměřených na snižování chudoby. Mohou nám také pomoci pochopit, že chudoba nemusí být jen důsledkem impulzivního chování, ale i jeho příčinou. Je takovou výzvou překlad do místního jazyka, kterému se snažíme hodně věnovat, takže ti naši partneři na místě vždycky udělají překlad do místního jazyka, potom ještě zpětný překlad zpátky do angličtiny, aby jsme viděli, jestli ten překlad nějakým způsobem funguje, ale stejně je vždycky nutné udělat nějakou pilotní studii na nějakém malém vzorku respondentů a vlastně se jich i ptát na to, jak naše otázky vnímají, protože často nějakou otázku, která nám přijde úplně jasná a zřejmá, mohou pochopit jinak. V průběhu výzkumu spojovaném s COVID-19 se ukázalo, že dotazovaná veřejnost měla velmi zkreslené představy o tom, co si myslí odborná komunita, přestože až 95% oslovených lékařů nově vyvinutou vakcínu doporučovalo. Teprve seznámení se s výsledky průzkumu mezi lékaři motivovalo k očkování dalších zhruba 5% respondentů ze zkoumané skupiny. Velmi mne a celý náš výzkumný tým potěšilo, že o výsledky výzkumu projevil zájem i odborná veřejnost a výsledky se podařilo publikovat v časopise Nature. Hodně ráda trávím volný čas s rodinou, s manželem a s dětmi a ráda také chodím do přírody. Když se nějaký den nepodaří alespoň krátká procházka, tak se cítím trochu nesváne úplně ve své kůži. A kousek od nás žijí u rybníka ledňáčci, takže když se podaří vidět ledňáčka nebo v zimě mlynaříka, tak to je top.